Zábavná neděle s tenisem se konala v Roznětině v neděli 17. června. Od dopoledních hodin se na jednotlivých zápasech proti sobě postavili tým domácího mužstva TJ Olympie proti známým osobnostem hereckého hudebního showbiznisu. Na kurtu tak mohli návštěvníci podpořit vítěze superstar Brňka Drdu, herce mnoha nezapomenutelných rolí Romana Skamene, nebo zpěváka Michala Forejta, či hitmikra a diskotékového krále 90. let Zdeňka Style Hrubého. Zápasy byly v celku vyrovnané, ale přeci jen většinu vyhrál domácí tým TJ Olympie. Celodenní zábavný program zakončil svým koncertem DM Band.